A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými je Adéla a Dalibor Gondíkovi. Já vám tady připravím hned pití, kdybyste náhodou měli žízeň. Já vás srdečně vítám. Mám radost, že jste mohli přijít, protože jste v tak dobrém zdravotním stavu, že si to můžete dovolit, což je dneska vždycky radost, že jo? No, jako nás to potěšilo. No, ale u Dalibora mě to nepřekvapuje, protože Dalibor pořád cvičí přece. No, běhá, no. Běhá. No, běhá i cvičí. No, jo, no. Ale u něj to běhání není úplně normální, co jsem se díval. No, je to hodně nenormální. Že jo? Je to divný, ale on byl jako dítě celkem normální. Ale teď je prostě divný. A když se jako rozběhal? Kolem 40? Už je mu 50. Čili 10 proběhaných let. No. No ale tak, Dalibore, upřímně, kolik denně? 13. 13 kiláků denně. A vy nějak brzo ráno ještě běháte. 4:20. Jak se směje. No, chápete to? To je jako to říkám, že je nenormální. Už jenom jak sedí. Vidíte to? Je to divný. No sedí, jak kdyby chtěl vyběhnout. No, ne, je to, ne, jako člověk, když si sedne, ale tak si přece sedne normálně. No ne, ale dobře, tak já chápu, že jako sestru vás to znervózňuje, je to bratr. Nervózně, no. Je to bratr a samozřejmě člověk, když tohle vidí, ale na druhou stranu, tak jeho to dělá asi šťastným, protože 4:20 se sám od sebe nevzbudíte, ne? Teď už to docela jde, teď se budím 4:19, abych neprobudil manželku budíkem. Tak zdrhnu, ve 4:20 mám všechno připravený, oblečeníčko, přibližně ve 4:24 jsem oblečenej a 4:26 vybíhám. A komínky, jak na vojně. A komínky. Tohle. No ne, tak abych to měl připravený na to ráno, rozumíte? Ne, to chápu. No tak a v kolik chodíte spát? No to je různý, ale 7. Tak jako díky tomu, že teď... No tak to jinak. Tak, počkej moment. Teď je to... Dalibor a slepice, když to vidějí, říkají, jdeme taky. No. Tak teď je taková rozvrácená doba, tak chodím spát trošičku dřív, no. Dřív, jo. Takže v 6. No dobře, ale tak ve 4:20 a vyběhnete po Praze. Běžím směrem do rozhlasu. Ale protože to je jenom 6, tak to musím vzít oklikou. Jo, vy to máte, a tak proč se neodstěhujete 14 kilometrů od rozhlasu? Já jsem bydlel 26 kilometrů od rozhlasu a to fungovalo perfektně. Ne, to fungovalo perfektně, to je otázka potom jenom delšího času, že potřebujete víc času na ten. Já vím, že čím je to delší, tím víc. Já jsem tady říkal, že jsem blbej, ale já jsem to částečně myslel obrazně. Ne, zas tak blbej nemyslel... úplně nejsem, ale vím, že čím delší trasa, tím díl. Já jsem nemyslel, že tomu nerozumíte fyzikálně, ale já si myslím, že to je potom náročnější na ten čas, že si to musíte předpřipravit, že bych musel třeba vybíhat ve 3. Dobře, ale tak vy běžíte k rozhlasu, protože tam máte pořad nějaký nebo práci a tam máte být v kolik? Tak já to mám udělaný tak, od 6 je vysílání. Od 6. A já to mám tak, že doběhnu do oblasti, abych už byl jako připravený, kdyby náhodou něco. A tam pobíhám po Vinohradech. Zahrnuje to je kiláček? Ne, 3, tak jako okruh 3 kilometrů, no. Čili už kroužím, vysílám, dávám si Václaváček. Už je na radiále, takzvaně. Ano, Olšana nahoru na Žižkov, pak zase přes Vinohrady zpátky a kroužím. Jasně. Jsem 3 kiláčky, od toho, kdyby něco bylo, oni vědí, Dalibor už. Protože mi zavolají třeba potom, že jo, no. Kde seš a tohle. Kde seš a vy řeknete, jsem už tady v oblasti a doběhnete do rádia, tam se nějak ošplouchnete? Nebo... Dám na spršku, jasně, to mám všechno připravené. Mám náhradní oblečení s sebou v baťohu. Vy máte sám ten pořád? Sám. Jo, no, to je dobře, kdyby tam byl kolega, mohlo by to být náročný, že jo? Ne, to já jsem čistotný, já mám sebou... Ne, ale takže byste to třeba nestihl, že jo? Jo, že bych to nestihl. Ale pozor, on už se nepotí. Jo, on už je tak daleko, to oni už nedělají, tyhle věci. Jo, oni běhají hodně, on už tam nepotí. On je vypocenej, vlastně, jo. Převlíknout se, ale musím. Ne, tak jestli se nepotíte, tak není proč. Jako jestli jste tenhle suchomil úplně už... Mám tam zase kolegyně, bylo by mi to trošku trapný vůči. Nevím, a tak lovecký salám taky nemusíte otírat. Jako... Jo, chápu. Můžete rovnou krájet a jíst, že jo? Vás napad, když se na mě díváte lovecký salám... Nevím, jak mě to, já nevím. Ale tady je tak jako i suší. Jako. Je suší, ano. A mě to napadlo s tím pojmem suché, jak říká Adéla, on už se nepotí. On už se nepotí, ale to je pravda. No tak dejme. A sliny máte? Sliny máte? Sliny mám, no, ale tak jako to je všechno normálně, tak když si vždycky povídáme během toho, tu hoďku, to je... To jsem taky slyšel. On třeba, ale on se mnou třeba mluví, nevím, hodinu třeba, něco řešíme, on si se mnou, ale mluví... V tom běhu? A on hlavně mluví on. A potom najednou řekne, počkej, to byla nerudovka, jo, nebo něco takového, ale to udělá třeba dvakrát. Běžíte a mluvíte. On si jen tak oddechne, ale najednou člověk vidí třeba za ty schody. Jsou jako, no jasně, no tak povídám si, že potřebuji vyřizovat různé telefony. Je teda pravda, že třeba... Já to chápu, já to dělám v autě a vy to děláte v běhu. Během běhu, no. Je teda pravda, že když jsem běžel kdysi maraton v Praze, tak mi volal, zrovna jsem byl na Libeňáku, tak mi volal náš řidič a říkal, hele, prosím tě, odjíždíme na ten zájezd dneska v 5 odpoledne, kde ti mám naložit bubny. A je i pravda, že jsem trošku oddychoval, protože už to byl 38. kilometr. No to já tam taky už jako funím. Tam já už taky tam už funím, trošku funíčko. Já říkám, a on říká, co děláš? Říkám, no běžím pražský maraton, ale v pohodě, ale shodou okolností vedle mě běžel Roman Šebrle. A teď já jsem si povídal a pak mi do toho zavolal Aleš Háma a taky něco potřeboval. A furt jsem povídal a on mi v Husákově tichu symbolicky říká, Šebrle, můžeš už držet hubu? No ale tak dobře, vy když takhle běháte a pozorujete ty změny na sobě pozitivní? No jasně. Jo, a například. Tak než jste začal běhat třeba vlasy, měl jste víc, míň. Tak ze všech těchto pohledů, které jsou na první pohled viditelný, k žádný pozitivní změně nedošlo. Ne. Jako vizuálně to... Ne, to se stalo vůbec nic. To spíš jde dolů malinko. A je to, ano, zhoršuje se. Ale jinak? No to je, víte co, taková jako radost ze života, nebo... Jo, nebo... tak já to mám bez běhání. Jo, a se ráno probudím a jsem odvázaný. A on k tomu všemu ještě jako nejí vlastně. Takže on to je další, takže ten lovečák to je. To viděl naposledy před 30 lety. A to k němu jenom tak čuchnul. Víš? Takže on se opravdu změní. No, to řekni. Proč nejíš? To by mě zajímalo. On se tváří, že neví, o čem mluvíme. No. A vás to nebaví jako jít? Nebo se bojíte, že byste byl těžký na tu běhačku? Se bojí, že by přibral. Ale vy nám na konci ještě zaspíváte? Ano, my tady zaspíváme písničku. Máme domluvenou tureckou píseň, že my jsme byli v Turecku. Jsi zesmutněl, ale ne vůbec, já jsem... Ne. Jsi uvědomil, že musí přibrat. Přinesli dárky, který jsme vám nedali, jsme si říkali, že si je vezmeme asi sebou zpátky. Ne, já jsem přinesla slivovici tady s třešničkama od kamarádky Hanky z Prostřední Bečvy, která tady je, takže vám to vlastně přinesla ona. No tak to je... To je alkohol, to můžete, to můžu, no, to já můžu všechno. No. Já jsem v tom věku, kdy je všechno už jako ochrana. No. Ne, tak děkuju moc krát. Já jsem přines paličky, což je takový jenom osobní dárek. Oni vám teda k ničemu asi patrně nebudou, nám teď taky k ničemu nejsou, už rok. Že jsme na tom stejně. No to je vlastně v rámci vaší kapely, že jo, a hraní. Ale tak vy budete bubnovat, až budete zpívat, ne, potom. A už si připravila tureckou píseň, kterou jsme si přivezli z tureckého turné, kde jsme byli před 30 lety s divadlem. My jsme byli, takhle, pozor, my jsme byli v Turecku. Nás tam totiž v 90. roce vyslali na takový festival hereckých škol. On nikdo nemohl, nebo co? No my jsme byli v té herecké škole, takže nás tam pozvali. Pozor, ale já jako už jsem na té herecké škole učil, takže já jsem za ně zodpovídal. Já byl vedoucí zájezdu. Tam byl jako vedoucí. Já jsem dělal čárky, jak se pily ty malé plechovky, že jo, a to. Autobusu, jeli jsme tam autobusem. 4 dny. Přes tu válečnou zónu. Celou noc jsme byli v Rumunsku. Stejná rychlost, jako kdyby tam běžel. Že? No, dneska jo, ale kdysi byl normální. No jo, to bylo ještě v době, kdy jezdíval. Jezdíval. Neběhával. Přivez si mimochodem ženu, že jo? Ne svojí teda vlastní manželku, ale přivez si Izlem. Jo. Já jsem se tam chtěl normálně... Poženit. Jsem se tam už nastěhoval. Vy jste si přivez známost od tamtu? Izlem. Izlem? Izlem. Izlem Čakár, herečka. Herečka tam docela slavná teď. Jako v Turecku? No, jsem zjistil, že hraje v nějakých seriálech 50letá herečka. Izlem, no. A kde jste se seznámil s Izlem? Právě tam. No dobře, ale jako jak? Jako... No oni tam hráli divadlo, já jsem hrál divadlo a my jsme se do sebe zakoukali a... To jste byl ještě tlustší, ne? No, a byla z toho láska a pak jsem přijel domů, řekl jsem, že si ji chci vzít. Táta dlouze mlčel. A pak jsem tam letěl ještě jednou a pak už to naštěstí skončilo, no. Jo. Hmm. No ne, ale proč jsi to rozmyslel? Proč jsem si to rozmyslel? Tam nemůžou bydlet spolu, že to taky divný. Tam no ne, to vůbec. Ona byla muslimka. No jasně, ale no, to vůbec neexistovalo, abych spal s ní v jedné místnosti. Když je muslimkách, to nejde. No. A pak zase naopak s ní musíte spát celý život v jedné místnosti. To je ono. A to jsem pochopil, když jsem právě přistával v tom Istanbulu. Třeba v Istanbulu, když jsme jeli, já jsem potom z Istanbulu do Ankary autobusem a tam jsem třeba zažil věc, která je taková, tenkrát to fungovalo bezvadně úplně, že přijíždíme, ona mi to překládala z té turečtiny, že jedeme na autobusový nádraží v té Ankaře. A jeli jsme normálně nějakou voranicí po nějakém poli. A ona, no a vystupujeme. A ten autobus ale pořád jel. Otevřeli se dveře. Hopla. No opravdu, a za mnou vyhodili mi nejdřív tu moji zelenou velkou tašku. Já koukal a ten autobus, pod ta taška mizela, autobus pořád jel a ona, go out, out. No, tak jsem vyskočil za jízdy, ona taky vyskočila za jízdy, autobus jel dál. To bylo hlavní autobusový nádraží v Ankaře. No tak oni, hele, kdyby každému měli zastavit, tak ten autobus pojede 5 kilometrů 5 dní, že? No. Ale oni vás to chtěli nějak zastřelit, ne? Vy jste byli na nějakým nočním takovém jako sedánku? Ne? No, to je pravda, že s mým kamarádem Petrem Gelnarem, hercem, který se tam zamiloval taky do dívky, která se jmenovala Ginzeli, tak oni nás vytáhli na takové... Při stejným zájezdu? No, ano, no. Ano. Vy jste tam měli v nějakém dezolátním stavu? To se tam všichni zakoukali do všech Turkyň, který jste uviděli. A už se zakoukala do Emreho, přiznej se. No ne, tak Emre byl jako... Tam byl Emre. Emre tam byl. A naučila se tu písničku právě. No, tam byl takový šéf technikářů, že jak to byl ten divadelní festival, tak tam nás naučili takovou píseň, viď? Takže vy jste přijeli do Turecka a jste se rozešli do rodin vlastně. No, takhle, ale já jsem měla velký komunikační jako problém. To je jedno, ale Emre se vám líbil? Emre byl dobrý. Jo, byl dobrý. Knírka, vy jste byli úplně vyřízeni, vy jste byli úplně hotoví. On měl totiž, to jsme tam viděli úplně poprvé, takový ty fousky takhle kolem dokola, kolem té pusy, to tu jako nebylo. A oni se úplně složili, všechny ty holky. Jo. Úplně šli jako do kolen. Je to pravda, ale Adéla vyhrála. A... Nic nebylo, co dělá? Písničku si pamatuje doteď. Ele Rimble, Ele Rimble. To, co nám pak zaspíváte, od Emreho. Ne, pozor, to je jiný. Ne, tohle zpíval, to, co budu zpívat, zpíval Tarkan. Šimaník, to byl takový normální zpěvák. Ne, že jsem se já chtěl odstěhovat do Turecka. Jak dlouho jste byli v tom Turecku? 10 dní, no už 10 dní? Máte historky, kdybyste tam žili 3 roky? No. Holky, chlapy, všechno. Já jsem třeba, tam se strašně večeří, jo. Tam je, ta rodina se nevidí celý den a je tam obrovská večeře, obrovská. Ano. A tohle ochutnáte, tohle ochutnáte, tohle ochutnáte. A já jsem asi po 3 hodinách té večeře už byl opravdu jako mrtvej a už se mi chtělo strašně spát a Izlem. Čeká na nás Ginzeli, Emre, jdeme do baru. Byl 11:15, jo. Říkám, teď do baru? No, jdeme, oblíkni se a jdeme. Než jsme tam došli, tak byla asi 11:45 a to teprve začínala ta zábava veliká. Ta zábava, no. A já si z toho tureckého mejdanu pamatuju jeden jediný moment, že stojím, představte si bar, třeba pro 30 lidí a těch lidí tam bylo 130. A všichni stáli úplně u sebe a ty piva, když byste mi půjčil tu matonku, tak jenom vám řeknu, jak to vlastně vypadalo, že já jsem si objednal to pivo a to pivo kolovalo takhle přes ty hlavy těch lidí a dokolovalo pro mě v této jako pozici. A já jsem takhle stál s tím otevřeným pivem. A doteď mám ten pocit, jsem říkal, jak já se si představte, že jsou tady všude lidi. Ano. To teď jako... Úplně všude jsou lidi a Turci. A vy takhle máte to pivo a přemýšlíte nad tím, to je velký problém, jak se napít. Je to velký. A teď to vlastně, jenže tady, jak si vidíte, už dloubu do souseda. Ano, tam už je Emre. Tam už je Emre tady, že jo. Takže se musíte úplně zmenšit. A teď v tenhle ten moment... To jako ještě pořád jsem se nenapil, jestli jste si všimli. Chápu, no to nejde. Jo. Takže musí přijít druhá ruka, která to jako přizvedne. Abyste nezvětšil ten svůj objem, že jo? A takhle vlastně volu, jako šmrdláte ten teplej tubork do té huby. A pak to zase vrátíte a takhle... A takhle jsem tam... Zase si takhle jsem tam stál do 2 do rána. A slavíme dál! Něco podobného můžete udělat v pražský tramvaji. No. Ne, tak to chápu. To bylo. Ne, ale tak ty lidi se hejbou, takže to si stejně povedlo. Ne, vůbec nehejbou. Ti říkám, představ si bar pro 30 lidí a jich tam 130. Tam nehrála muzika nebo co? Hrála strašně nahlas, ale neskutečně nahlas. To znamená, to zase je výhoda, že se nemuselo mluvit, protože to stejně nešlo. Ne, vůbec. No to je řev, ty si to nepamatuješ v těch kavárnách, tam v každý hezký kavárně jsou dvě obrovský reprobedny. A hrajou neskutečně nahlas hudba. A to tady už je taky hodně často to. Vlastně, ale tam tenkrát 90 rok. Čaj. Oni pili furt čaj. Se ten, no, hrozný turecký čaj oslazený, že jo, to je jako taková test. No počkej, a ty rodině si Turka neudělal našeho kafe? Ne, já jsem jim řekl, co je u nás Turek a oni mě jako vyhodili z toho bytu. A pardon, a Emre dělal dobrýho Turka? No. On byl sám dobrý Turek, si myslím. Jo, Emre sám. Čili tahle ta písnička, co nám na konci zaspíváte, je vzpomínka na tohle vlastně šťastný vaše turecké období. Ano. No, v podstatě šťastný. A proč jste se rozešli s tou Dýle, nebo jak se jmenuje? Izlem. Co? Izlem. Ne, protože ona tam nějak přiletěla, ona už nebyla černovlasá, byla blondětá. Ne, ona totiž Izlem byla blondětá. Já jsem zbalil blondětou Turku. Což jsem tenkrát nevěděl, že je nemožný, že to je jako je nesmysl. A ona, protože mě měla taky strašně ráda... Myslel, že jsou Turkyně blondětý. Myslel si, že jsou Turkyně blondětý, no. Tak to říkám vědivně. No, mluv dál. A ona, aby mě udělala radost, tak se nabarvila do té původní barvy. Do tmava. No. A já jsem takhle přijížděl po tom eskalátoru a měl jsem ty vytřeštěný oči a díval jsem se na tu moji tmavovlasou blondýnu. A chtěl jsem se rovnou otočit a jít nahoru zpátky. Takový vliv to na vás mělo? Úplně mě to zlomilo. To vidět, že to bylo hutný vztah, hluboký. Byl, no. Tak jsem se tam potom asi týden jako protrápil. S tmavovláskou. S tmavovláskou a pak jsem úplně zoufal. A Emre si voholil kníra, bylo taky po všem, ne? Konec, no tak to je zásadní, to tehdy bylo. No tak je vidět, že vy jste v těch vztazích vždycky hledali hloubku a podstatu. No, to je pravda. Stačilo málo a bylo po všem. A bylo po všem. Podstatná změna barvy, podstatná změna kníru. No tak na to si pak rádi zavzpomínáme při té písničce. Adéla Dalibor Gondíkovi.